Katko, tak nám řekni, co to teda baštíš? Papričku. Papričku. S cukříkem a čokoládou. S cukříkem a čokoládou. A je dobrá paprička. Mňam, mňam. Tak to je super. No. Pozor na to, ať se neušpiníš. Už se ušpinila, no. A ještě, že v té vodě se to zase smeje, viď? No, tady řádíš dneska celý den na těch skuzavkách. Tak jo, tak zamávej mamince, ať má radost. Ahoj. A uvažíme ta maminka. No. Kuk? Co to tady je za potápku? No, pěkná potápka. Tak jo, ahoj. Ahoj. Pa, pa.